Ahoj, moje jméno je Ivo Čechman a vítám vás u dnešního videa. V tom bych chtěl rozebrat tu nejočekávanější novinku v ekosystému Cardana a to spuštění nového algoritmického stablecoinu JET. V dnešním videu bych potom chtěl jenom představit tenhle stablecoin, uvést nějaké základní informace a podívat se na jednu z nejdiskutovanějších otázek, mezi odpůrci a příznivci Cardana a to tím, jestli Jet bude novou teda UST, novým vlastně neúspěšným algoritmickým stablecoinem, který už je vlastně ze své podstaty odsouzen k zániku. No, v první řadě Jet bude tedy algoritmický stablecoin, který bude fungovat na síti Cardana, ale poběží tam jako token a nebude tedy součástí přímo protokolu, jako byly stablecoiny právě na zmíněné teře. Mimo to, tak by chtěli scénu zajišťovat nejenom tak, jako klasické algoritmické stablecoiny, pomocí pálení a ražení nových mincí, tedy pokud bude, řekněme, Cardano stát 1 dolar, tak za to jedno Cardano budete moct vždycky uzamknout to Cardano do, do smart kontraktu, vlastně ji spálit a vyrazit nový 1 dolar v JEDu. A zase naopak, pokud byste chtěli Jet směnit zpátky do Cardana, tak získáte 1 dolar v kardanu, Tedy v případě, že Cardano bude stát 1 dolar, tak jednu adu za jeden spálný Jet. Tohle všechno poběží nezávisle na ceně Cardana, takže v případě, že by kardano stálo 2 dolary, tak vy akorát za každé jedno kardano, které uzamknete do toho smart kontraktu, si budete moci vyrazit, jed, vyrazit dva Jedi. Prostě bylo to, že za jeden jet tak vždycky zaplatíte jeden dolar v Adě a za spálení jednoho jetu tak vždycky dostanete jeden dolar v kardanu. To na první pohled může připomínat právě ekosystém Terry, kdy ho právě ten základní princip tak byl stejný, ale obrovským rozdílem tak je zde to, že JET by chtěl být překolateralizován. To znamená, že jistina za tenhle stablecoin nebo kapitál, který bude v rezervách, tak by měl být 4 až 8 násobní oproti kapitálu, který bude v jedu, když to bude všechno vyjadřováno právě v rezervní měně, kterou bude Cardano. Takže i v případě, že by přišel nějaký prudký pokles, tak ty rezervy by měly být dostatečné na to, aby lidé mohli směnit jet zpět. Mimo to, tak tam bude navíc ještě jeden speciální rezervní token Shen, a na to se hnedka za vteřinku podíváme. Co je ale důležité už takhle na úvod videa říct, tak je to, že JET bude spuštěn ještě v tomto měsíci, v současnosti běží ve fázi testnetu už několik měsíců, přišlo několik bezpečnostních auditů, ale v současnosti už nám vývojáři opravdu potvrdili, že lednové spuštění stihnou a tak i s tím, že Cardano v minulosti bylo považováno za projekt, který své deadline nestíhá, tak podle všeho to vypadá, že se stablecoinem Jet, tak by to stihnout měli. Mimochodem, jelikož to bude dneska spíše na ty, na ty naprosté základy a srovnání s terou, tak pokud byste stáli o další obsah na jet, třeba na příležitosti, které okolo něj vzniknou, na systém poplatků a podobné věci, nebo třeba jenom na roční výhled na kardanu, tak určitě napište do komentářů. Jinak samozřejmě, když se vám video bude líbit, tak určitě ocením i like a odber. Pojďme se ale podívat na tabulku od Cardano Daily, která hodnotí rozdíly mezi Jedem a UST, na čem si můžeme nejlépe zhodnotit, jakým způsobem tak vlastně bude tenhle ten stablecoin fungovat. V první řadě, co vidíte v horní části, tak je to, že Jet nebude součástí protokolu Cardano, což jsem zmiňoval, a ještě důležitější věc pro právě odrazení té největší kritiky od vlastně kritiků Kardana a to srovnání s UST, tak je to, že u tery, tak to, ta možnost stražení Cardan, teda mražení Ter, tak byla neomezená. Takže v případě, kdy se cena odloučila od jednoho dolaru a začala klesat, tak do ekosystému přibývalo víc a víc nových, nových Ter. No u Cardana to tak nebude, protože jeho množství v oběhu i celkové množství tak je pevně dáno a právě JET tím, že není přímo v protokolu Cardana, tak nebude do celkového množství nějak zasahovat. Takže opravdu v těch rezervách budou jenom Cardana, které byly, které byly spáleny, uzamčeny ve smart kontraktu na základě tražení JEDu nebo potažmo, potažmo právě Shenu tím by se nemělo dostat, neměl dostat tenhle stablecoin do nějaké smrtící spirály, i když to, jestli se nemůže dostat stablecoin, tak je podle mě docela diskutabilní, budeme se ještě muset počkat na to, jak to nakonec bude vypadat, ale co je důležité, tak je to, že byste do té smrtící spirály, do toho nekonečného poklesu s největší pravděpodobností nemělo kvůli tomuhle stablecoin dostat Cardano, protože jednoduše nebude možné do nekonečna zvyšovat počet mincí v oběhu a znehodnocovat tak Cardano, tak jako byla znehodnocená Luna, což tam způsobilo právě ten největší, největší průšvih. No a navíc tam bude zase ten kolaterál ve 4 až 8 násobné hodnotě, takže pokud by řekněme, v JEDu byl 1 000 dolarů, tak za něj bude uzamčeno v rezervách 4 000 až 8 000 dolarů právě v kardanu. Takže i kdyby to začalo klesat, tak lidé by měli být schopni díky, tím vyšší, díky tomu vyššímu kolaterálu tak zase měnit své mince zpět. Tady se můžeme podívat i na Shen, což bude právě ta rezervní mince, díky které by mělo měla být ta rezerva opravdu 4 až 8 násobně vyšší, než jaký bude kapitál v JEDu. Ono samo sobě, když se na to totiž podíváte, tak v těch rezervách by vlastně bylo jenom to, jenom to Cardano, které bylo spáleno při ražení toho stablecoinu a byly by vlastně v principu jedna ku jedné. No ale ty rezervy tak budou navyšovány ještě pomocí toho, že z každé JET transakce, tedy pálení a ražení, tak bude část drobný poplatek okolo 1%, tak bude přidáván také do toho rezervního půlu, čím by se dlouhodobě měly ty rezervy navyšovat. No a zároveň tak uživatelé si budou moci za adu, která půjde taktéž do rezervního půlu, vyrazit i rezervní minci Shen, která by měla být volatilní, bude volně obchodovatelná na burze atd. a tak dále. A trhonství mince Shen tak jejich držitelé si budou moci za účast právě na rezervách odnést nějaké procento z právě těch poplatků za ražení a pálení Jet Stablecoinu, Cardan a tak dále. Takže to bude vlastně takový coin nabízející odměny za držení. V průměru vám budou chodit nějaká, nějaká procenta právě za to držení podle toho, jak moc ten Stablecoin bude oblíbený. No a máme tu takový základní mechanismus, který vidíte v tabulce vpravo dole, o tom, kolik by musely být rezervy, jaký musí být poměr rezerv a kapitálu v JEDu, aby bylo možné buď vytvářet JEDy, buď vytvářet šeny, nebo je vlastně pálit a získávat z ně zpátky kardana. Když bude rezerva mezi 400 až 800%, tak bude jednoduše za kardanou možné razit jak JED, tak šen a stejně tak bude možné pálit Jet a pálit Shen a znovu za ně vybírat ty uzamčené kardana v tom smart kontraktu pro tvorbu trhových mincí. Pokud ale bude rezerva nad 800%, což je ten příznivý stav, rezerva bude opravdu vysoká, tak to nějak neovlivní možnost pracování s, s tím stablecoinem JET, ale nebude možné dále razit další šeny, za Kardana, dále zvyšovat rezervu pomocí tvorby z těch nových rezervních mincí, což má za účel to, aby ty poplatky, které získávají držitelé šenu, byly dostatečně zajímavé pro to, aby z toho, z toho coinu nevystupovaly. Protože kdyby té rezervy bylo víc, tak by to bylo neproporčně k těm zajímavým poplatkům a ty poplatky by se moc stříštily mezi moc velký kapitál a zase by to odrazovalo uživatele držet ten volatilní, volatilní coin, protože na něm to riziko bude dle mého mnohem větší než na kardanu. Pokud by potom byla ta rezerva menší než 400%, tak tady hnedka první věc, na které si ukážeme, proč je vlastně riskantní držet ten Shen. Ono v tu chvíli by totiž nebylo možné Shen dále pálit za Cardano, pokud by ta rezerva byla takhle nízká, ale zároveň tak by mohli uživatelé pálit jet a směňovat jej zpátky za Cardano. Takže v případě, kdy ta rezerva bude nižší, tak uživatelé budou moci vystupovat z toho stablecoinu, získají za něj 1 dolar v Cardano, ale lidé, co drží Shen a snaží se získat co nejvíce na poplacích, právě na základě těch transakcí pálení a ražení, tak nebudou moci vystoupit z tohohle coin, rezervního coinu a ten může klidně, klidně do nekonečna klesat. Tam Určité mechanismy pro udržení ho ceny existují, ale tady si myslím, že hrozí právě to riziko podobné tomu UST, kdy Shen může být zasažen dost brutálně, a za mě je docela velkou otázkou, jestli by bylo možné jet zpátky vrátit bez nějakých větších zásahů komunity, týmu, externích investorů a tak dále, zpátky k jednomu dolaru. Zároveň v tu chvíli, aby ten algoritmus nebyl ještě více zasažen, tak nebude možné pálit kardana a kupovat si za ně, za ně, nové jedy, aby do té spirály potenciální tak nevstupovali, nevstupovali další uživatelé. Nejdiskantnější věc, kterou bych si klidně s tím jostičkem i když neúplně přesně, neočekávám tam stejný průběh, aspoň aktuálně, tak trufu srovnat, tak bude našenu, ale myslím si, že Cardano určitě se nestane terou kvůli tomu, že tam bude spuštěný tenhle ten stablecoin jet. Pokud někdo máte víc informací, máte jiný pohled, tak mi určitě napište do komentáře, ale zkrátka dobře, tady vidím ta největší rizika a pro Cardano, tak riziko jenom v tom, že by v Jedu bylo uzamčeno větší množství Cardan a cena by klesala a při té ceně, při té klesající ceně, jak by lidé vystupovali z Jedu, kupovali by za něj Adu nebo dostávali by, dostávali by tu Adu zpátky a přišla by tak docela značná emise Ady na trh nebo znovu odemčení ady na trh je asi lépe řečeno. A tu by mohli zase uživatelé rychle prodávat, takže by tam mohl přijít docela brutální pokles na ceně, ale určitě není reálné těch 99% a podobně jako v případě tedy, protože ten celkový počet kardan tak bude stále stejný jako před spuštěním toho JEDu a budou uzamčeny jenom ty, ady, jenom ty ady, které v tom smart kontraktu opravdu uzamčeny byly za přímo ty stablecoiny. Mimo to, tady další, další vlastně zajímavá grafika, která už jenom potvr, potvrzuje to, co jsem říkal u té grafiky předchozí, kdybyste si to chtěli u toho zastavit a přišlo vám to přehlednější, tak určitě, určitě můžete. A co bych potom doporučil ještě z dalšího obsahu, tak je rozhovor s Jaromírem Tesařem, který byl na kryptonovinkách a ten právě jako jeden z ambasádorů Cardana tak zde zhodnocoval tu situaci na Jedu a hodnotil třeba i tu stejnou otázku jako já. Samozřejmě jako příznivec Kardana tak je ještě, ještě příznivější, ale určitě za mě stojí za to si ten rozhovor přečíst, pokud preferujete právě psanou podobu takhle v češtině. No a nakonec poslední otázka, jestli vlastně to spuštění toho stablecoinu, který bude decentralizovaný, takže oproti USDT a USDC a podobných, tak v této oblasti výrazně, výrazně zajímavější, ale bude určitě představovat určitá rizika, uvidíme, jakým způsobem se ta cena bude držet a jak to vlastně může ovlivnit cenu ADY. Já se k tomu můžu vyjádřit v některém z dalších videí, aby tohle nebylo moc dlouhé, takže když napíšu do komentáře, jak to další obsah připravím a zároveň ještě dneska, tak přidám pár zajímavých možností, jak se bude dát tato situace zobchodovat a jakým způsobem předpokládám, že by se mohla vyvíjet cena ADY právě ve spojitosti se spuštěním tohohle stablecoinu. To vše potom bude v našem privátním členství přímo na Discordu. To už potom ode mě bude pro dnešek všechno, a já vám děkuji za pozornost, co zase platí, že pokud se vám video líbilo, tak nezapomeň dát like a odber a těším se na vaše komentáře. Mějte se hezky, ahoj.